Nevím, jak hodně znáte ten fenomén urbex, kdo třeba už někdo dělal nebo se s tím setkal nově. Jestli víte, co to znamená, je to teda složení na dvou anglických slov urban exploration. Dohromady je to urbex, dalo by se to přeložit jako průzkum měst, průzkum ruin. Ten urbex byl parádní dneska. Bylo to takový netradiční místo, v podstatě urbexový, ale místo, kam se člověk normálně nedostane, takže to bylo super. Takovýhle místo, to asi jen taky nenavštíví, no, svoťák. Byla jsem úplně nadšená, akorát jak je člověk nadšený, tak nikdy nevyfotí věci, které má, protože se soustředí na něco jiného. Kdybych tu byla sama, tak bych samozřejmě asi víc věnovala třeba detailům. Nejvíc mi líbily ty trezory, v podstatě starý, štárna, tam, kde se počítaly peníze. Samozřejmě setkání s lidmi, kterým se líbí stejný obor, stejný focení, stejný opuštěný místa. Tak... Každopádně radost, pěkně strávený den.